Čau lidi, máme tady další video a je to úklid mého stolu. Mám tady strašný bordel, takže jdem to uklidit. Takže jako první, tak by jsem začal asi jako tím všem, co tady mám. Takže jdem na to. Tuto všechno musím dát pryč. Tuto do hraček, do hraček, nehraju se s tím, jo? Protože když jsem byl malý, tak jsem se s tím hrál. Tak jo, jdem. Hop. Máme toto. Tohle patří sem. Obal. Další hračka. A potom tady máme ještě skleničku. Takže to tam jdeme dát. Tak čekejte. A ještě ty dvě věci. Tak, jsem tady. A vzal jsem si tady s sebou i toto, protože to budeme potřebovat. Čepka. To samozřejmě potom dáme pryč. Tak a teď bychom mohli nastříkat tohle. A potom se možná vrhneme na tuhle druhou stranu, protože tohle pucle, tak jsem dal, prostě bylo tady. A dal jsem ho sem, aby nám tady nepřekáželo. Takže jdem to tam stříkat. Tak jo. Ještě mám tady toto. To dám taky sem. Mince. Tak. Hadřík. Tak. Teďkom to setřem všechno. Tak. Teďkom si potřebuju vzít toto. A takhle na to si to potřebuju nastříkat. Protože tady mám něco, který se tam prostě nejde tím hadříkem dostat. Takže to musím takhle prstem. Tak. No, lepší. Tohle máme, ukážu vám. Takže takhle už je to krásně čisté. A teď se zkusíme vrhnout na tuhle. Takže jdem na to. Takže jdem si to přesunout. Já nevím, kam vás teď dám, protože tady mám úplně strašný bordel. Já vám dám sem. Tak a teď to potřebujeme pošoupnout. Hlavně ty pucle, aby se nerozbily. Takže já jsem toto sem dal. Počkej, co tam je? Dílek. Do toho. Tak. Tohle je tam. A nebo to vezmeme jako první to velký. Protože, že jo. Ne. Aby to bylo takhle. Jo, tak dobrý, tak to máme správně. Tohle si dám sem. Tohle taky.
spíš jakoby všechno si tam dám, protože tady mám obrovský bordel. Takže jdem to přesunout. Zatím to vypadá takto. Jdem to přesunout. Takže vás takhle postavím zase. Tak. Lepší. A teď ty věci si sem přesunem. A jdem se zase dát. Teďkom to moc neuvidíte, protože jsem jako na tom světle. Dobrý. Tak. Tam jsem trošku střík. Ale to asi nevadí. Tady to bude mokrý. Ještě tady. Teď to musím potom setřít tu toho. Nemám havík. Tady. A jdem na to. Potom se tam ještě položí ty pucle, protože já si to chci postavit na stěnu a ještě nemáme karton na to. Takže docela blbý, protože už tady chci mít krásný stůl. Blím. Tak, teďko musíme se to dát na počítač tady. A jdem to šoupat zase. Tak jo, tak jdem na to. Tak. Ještě tady mám korunku. Tak jdem šoupat. Tak. Tady, no. A tady bude druhé. Dobrý. Ještě tady jsem to neuměl. Tak. Teďkom toto. A to dáme na druhý konec. Nebo sem. Jak jsem to měl minule? Já si to nepamatuju. Jo, že já jsem to měl klesem. Tak to nechám, jak to bylo. Tak a dám sem naskládat ty věci, které potřebuji. Takže kongy. Nevím, proč to tady mám. A dám se to tam poskládat. Takže kongy půjde sem. Nůžky. Ty půjdou tak. Ne, tady ne. Tak to takhle. Takhle. Tak. A lepenku. A ještě tak. Teď už to vypadá trošku líp. Teď se vezme toto, čepku. Tada. A dám to tak. A takhle. Jo. No, to máme. Teď tuhle krabici. To dáme sem. Tak. To máme. První část máme. Hned vám ukážu. Spadla mi židle. Takže jdem to zase zvednout. Hop. Tak. Tak.
A teďkom si vrhneme na šuplík. Ještě vám teda ukážu, jak to teď vypadá. Takhle to teď vypadá. Jo. Takhle, že jo. A jdem se vrhnout na šuplík. Takže, šuplík mám tady. Já vám ho ukážu. Tak. Tohle je prosím vás můj šuplík. On jde otevřít víc, akorát tady máme postel. No, tohle všechno musíme vytřídit. Ale nevím kam. Takže počkat. Já sem zase položím. Takhle. A jdem to všechno vyndat. Co to nevím, co je. Jo, to je to. Plavecká škola, jo. Co mám? Delfín. Tak, toto. Tak. A ještě teda mám nějakou věc prostě. Nevím, co to je. A já bych potřebovala štučku. Yes. Konečně už mi to jde otevřít celé. A jde na to. Tak. To položím sám. Tak, se ti vám to ukážu. Zatím takhle. Ale bude to o hodně lepší. Postavím zase. A jdem to umýt. Tak. Tady je ještě nějaký papírek. To vyhodím. Tak. Lepší. A teďkom tohle vyhodím. Tohle tam nechám. Tohle nechám. Tohle taky. Tohle asi vyhodím. To taky vyhodím. To se všechno vyhodí toto. Tuto se dá pryč. Hop. Tak a jdeme na to. Takže tak. Potom tak tam asi dám tohle. Potom jsem takhle. Potom tady ty obrázky si dám takhle. A tohle taky. A tohle dozadu. Umyčka. Vidíte? Tak. A vypadá to teď úplně jinak. Koukejte. Úplně jinak to vypadá. Takže zavíráme. A máme druhou část. Já tady teď jdu tohle vyhodit. Tak počkejte. Omlouvám se, čeká mi tady pes, to se moc omlouvám. A teď tady mám ještě třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá část. Takže bude to ještě hodně náročný. Já vám jako ukážu tady, to bude naše třetí část.
Tady mám svůj bagel, který půjde na vejlet se mnou. Tam má nějaký papírek, takže jdem to udělat. Já se vás dám sem, abyste mě viděli. Nebo sem. Jdeme na to. Bagel. To se vyhodí. A potřebujeme zase toto. Tak. Tak. A jdem to utřít. Tak. Za chvilku to bude. Tak. Hotovo. Ještě to takhle dotřu. Tak. Položíme. A teďka co se tam jdeme naaranžovat. Takže bagel. Tak si dám takhle. A to je asi všechno z tam toho. Vám to ukážu. Vypadá to teda takto. Vypadá to o hodně líp teda. Tak tam dám moji tašku. A teďkom, tak tady máme ještě hodně částí. Ale už nahráváme 17 minut. Takže já bych to asi ukončil. A asi tak zítra tak bude druhý pokračování. Jo? Takže ahoj a dejte mi odběr a like. Čau!